tím pořídil pro svého syna, že francouzský hru na to, že by ho zkrátka ještě předtím, než se to auto promění ve vánoční dárek, tady trošku prohnal po trati 42. Invel, trati Pačeho. Tam je rádi, dáme. A je odstartováno, pokud máte oficiální startovní stínu, tak teďka budete možná trošičku zmatení. Tady u nás se běhá trošku. Thank you.
No, ten...